To nejdůležitější, co se stalo, bylo to, že jsme se dali dohromady s ostatníma klukama a s Patricí a vytvořili jsme tým, který byl schopen vytvořit společný projekt, který se nám líbil a který byl skvělý a na který jsme mohli společně pracovat. A vyvrcholením bylo to, že jsme vlastně vyhráli a že jsme tady v Jihlavě v závodu Kronošpan, který jsme si mohli projít. Takže jsou to jednoznačně zkušenosti a přátelé a kamarádi. Určitě se zúčastnit této soutěže, minimálně kvůli tomu závěrečnému ceremoniálu a předávání cen, i když tam třeba nic nevyhraješ, tak to mělo skvělou atmosféru, bylo to zábavný, jsou tam skvělí moderátoři, vedou to výborní lidi, kteří se to snaží udělat co nejsympatičtější.